Už 6 let funguje v Květné na Svitavsku dům na půli cesty Květná zahrada. Sociální zařízení nabízí pomoc mladým lidem, kteří odešli z dětských domovů a dalších podobných ústavů. Dočasné útočiště najdou na zdejším venkovském statku. Téměř rozpadlý statek koupil v roce 2004 zakladatel domu Ferdinand Radiš, který se profesně zabývá protidrogovou prevencí. Vznikajícímu sdružení banky nechtěli půjčit, tak nákup nemovitosti platil ze své kapsy. Sdružení jsem to bezplatně pronajal na 30 let, takže mi bude nějak třeba 65-70, kdy ten nájem vyprší. Pak se můžu rozhodnout, teda, jestli to bude dál nebo ne. V začátcích mělo zařízení jen 2 obytné místnosti. Dnes nabízí 3 pokoje pro 10 klientů, kuchyňku, společenskou místnost, kancelář a byt pro ředitele. Většinu oprav zvládli sami pracovníci a klienti domu Květná zahrada. Ještě před 2 lety tady v těchto místech byly pouze schnilý prověšený trámy, které měly uhnilý upadlý konce. My jsme se každou zimu třásli, jestli nám střecha spadne na hlavu nebo ne. Velká podpora Pardubického kraje, ta bych řekl, že stěžejní. Co my jsme schopni si vlastními silami udělat, tak si uděláme od zednických, tesařských a dalších prací a k tomu nám naši klienti pomáhají. Je to hlavně fyzická práce, která tvoří hlavní terapii zdejších klientů. V rámci získávání pracovních a sociálních návyků pomáhají nejen při rekonstrukci statku, ale také při obdělávání luk a péči o zemědělská zvířata. Na starosti mají 10 prasat, krávu, 2 osly, několik ovcí a koz. Tak já jsem vyrůstal na vesnici, takže já jsem na to zvyklý. Od malička. Líbí se mi tu, jako je tu nádherná příroda. Máme vlastně hospodářská zvířata a zemědělské pozemky dneska v rozsahu asi 23 hektarů, které obhospodařujeme nebo postupně začínáme obhospodařovat. Vedení Květné zahrady do budoucna plánuje stavbu pece na chleba. Prodejem vlastních produktů tady chtějí částečně financovat provoz domu.